Vyčerov jak hurikán k nám už míří. Igni, Irden nebo Art světem víří. Příběhy píše z téhleté říše. Večer, Tohle jsou dobrý sklo. Tohle je dobrý sklo, to natoč. To je nejvíc dobrý sklo, jo. Jo. Na cože to je? To je ruský objektiv, který vyráběli prostě Rusáci back in, nevím, 1970 a nějaký Ukrajinci se rozhodli, že ho budou si rehouzujou, že ho předělají do formy, která je dobrá pro natáčení videí a jako je to actually fakt dobrý. Ale vypadá to cool. No ne, na to, že to stálo asi 500 tohleto. Zase ještě se bude líbit i Lancet, jo. Několikrát jsem tam No takhle. je nefér. Ježiš, to je skvělý. Měl jsem jich víc, ale bohužel spoustu jich to padlo na balikonu a pak máme ještě Kladivo na čarodějnic. To je dobrá kniha. Ten to myslí vážně s tou profesí, ty jo. Ty to někam dotáhneš, jo. Vejš a vejš. Já musím říct, že mi hrozně líto toho pána, co tam umřel. Jak se jmenuje? Arenot. To byl hrozně cool a přijel tam a měl úplně super oblek. A mi úplně kámo, to je škoda, že tady umřeš v jednom záběru. A on fakt umřel a 6 hodin ležel v tom mechu a nehnul se a byl tam. Jako ležet 6 hodin v mechu, to bych jako chtěl taky, jo. To nezní vůbec špatně. To jo, ale když někdo řekne, hej kámo, pojď s náma natáčet, máš koukostým. A pak jsme mu řekli, lež v mechu. Hele, Ronete, co říkáš na svoji roli? Je to namáhavá role, doufám, že akademie ocení moje nasazení. Jo, a připravil ses na ní nějak? Dlouho samozřejmě, já jsem minimálně na dnešek jsem 8 hodin spál, Jo. ležel, no, takže to bylo důležitý. Měl jsem kouče spícího, taky super záležitost. Ideální. Doufám, že aspoň vedlejší role za to bude. Lev. A teďka... Budeš mít na jedné ruce a budeš moci kouzlit jenom jednou. Tohle tady pro našeho diváka, který si stěžoval, že máme málo odřený herečky, tak jsme je odřeli tentokrát. Levou nebo pravou? Není to moc? Ne. Skvělý, jak se ten lovec čarodějnic ptá, ty vole, jestli to není moc. Já to ještě přitáhnu. Paradoxně, na tom nebyly vůbec těžký žádný efekty, kterých tam jako není za tolik, ale spíš zvuk. Ano. A to on si tady stěžoval velmi dlouho. Ozvučit zvuk kamene, který zvedá čarodějnice kouzlem a posílá kouzlem pryč, je úplně jakoby píč. Prostě potřebujeme zvukaře. Potřebujeme jakoby jak zvukaře na setu, tak potřebujeme zvukaře na post, prostě. Potřebujeme zvukaře. Zatím, co se týče kamery, vizuálních efektů, tam trošku nějak jako víme. Co se týče ale zvuku, tak tam nic nevíme. Žádnou zkušenost nemáme, nic neumíme. To znamená, že samozřejmě ty zvuky dělám já. Měsíc šitových pokusů, aby to byl takhle šitový sound design. A tak dedikovaní jsme tady té tvorbě. We don't too much to offer when it comes to sound effects. We don't too much to offer. Zatykače. Svítící blikací věc. Jo, když tak jenom možná radši u toho cateringu zavírejte ty víčka, jestli nechcete pít vosy. Já myslím, že nejlepší na tom natáčení bylo, že tam zase Vojta přines ty své bagetky. Vojta skvěle vaří. Jako reálně já bych s Vojtou jezdil kamkoliv, kdykoliv, jenom protože vždycky má svačinu. Aby si neměnila hloubku od kamery. Tam dát nějaký cool Aby si jenom neměnila hloubku od kamery. Jdem. Já jsem měla otevřít jednou. Dobrý. Jak se dělal 3D kámen? Já jsem šel na internet, napsal jsem kámen. Zde! A našel jsem pěkný kámen, stál mě hrozně peněz. Kámen jsme našli na internetu, už takhle hotový, víceméně šlo jenom o toho nějak rozumně nasvítit a dát do té scény. V té scéně, kde se odrazí od té skály, tak tam jsme prostě měli další objekt ve 3Dčku a ten kámen se od toho odrazil. A nic z toho není zajímavého. Je jako asi všechno, co jsme tady dneska řekli. Je dobrý. Tak připravit a akce! Tecka! Už to máme. Ale teď ještě jednou dáme tady tohle. Tak. Já jsem
Proč, když se změják schoval za kámen, tak nezakřičel, hej, co děláš, já tě neznám, nechci s tebou bojovat. Neudělal to z toho prostého důvodu, že by to znamenalo, že by musel Vojta mluvit. A tak daleko nejsme. Otázka je, jestli vůbec budem. Návod, jak udělat fanouškovský film, který nestojí úplně za hovno a není úplně cringy. Pořídit dobrý kostýmy. Nebo sehnat lidi, co mají hrozně dobrý kostýmy jako hobby, natáčet je na dobrý objektiv, donutit je, aby nemluvili. Hotovo. Nemluvte. Nemluvte. Ne. Mluvit? Ne. Máma. No. Žimi blib. Nein. Ale ne, když to řekne vážně, tak všechny ty amatérský filmy, prostě když člověk promluví, tak je z toho vidět, že to je amatérský, že to nemají natrénovaný. A my až vyrosteme k tomu, že budeme mít den na to udělat prostě půlminutovou nebo minutovou scénu s mluvením, tak to uděláme. Ale zatím jsme neměli den na tohleto. Pokud se vám líbí tvorba, kterou děláme a chcete nás podpořit ještě nějak jinak, než jenom komentářema, subscribama, kliknutím na zvoneček, lajkama, sdílením a tak dál, tak nás můžete podpořit na našem Patreonu. Ano, máme Patreon, postupně tam přidáváme nějaké věci a vzhledem k tomu, že celý ten projekt je kompletně neziskový, vůbec žádný prachy tady nejsou, žádní sponzoři, krom tehdy sjednotitele národů, díky. Tak nám každý Patreon udělá velkou radost, protože potom to znamená, že třeba když budeme mít nějaký budget, tak můžeme používat nějaké věci, které jsou spotřební, jako nevím, prostě nějaký dobrý make-up. Takže moc děkujeme všem patronům, které už tam máme a moc díky, že se vůbec koukáte a podporujete nás. Díky. Tady lidi píšou, že ten sound design je dobrý. Kdo to píše? Nejpíšou. To je čura. To je čura. Vyčerov jak hurikán k nám už míří. Igni, Irden nebo Art světem víří. Příběhy píše z téhleté říše. Večer, teď vám děti z dálky letí. Večer, přináší vám kouzelnou zem. Večer, večeři přijdou, když si v nouzi, když tě stvůry ze sna zbouzí. Zavolat jen stačí, platím zlatem. Teď vám děti z dálky letí. Večer, přináší vám kouzelnou zem. Večer, pod žebra tvých tím nečák pích pan Večer.